Vážení vedoucí, dovolte mi, abych jménem pořadatelů základní školy Šumné a Domu dětí a mládeže Šumné vás co nejsrdečněji přivítal již na 5. ročníku memoriálu Bohumila Nekuly. Je to zároveň i okresní přebor šachtu žáků pro letošní rok. Rád to nejsrdečně vítám všechny, kteří už tu několikrát byli, ale také i ty, kteří přicházejí poprvé. Přál bych vám, abyste vyhráli. Ale vyhrát může jen jeden, to jest ten nejlepší. Ale i tak vám přeji, abyste se tady cítili dobře, abyste rádi přijeli i další roky k nám na návštěvu. Ještě jednou vítám soutěžící Zbytova, Zhodojí, ze Znojma, nám ještě i Střebíče, na ty, které jsem zapomněl, mi promiňte, všichni vás tady rád vidím. Proč jsme se sešli? Nejenom jako okresní přebor žáků v šachtu, ale memoriál Bohumila Nekuly. Proti nové je několik slov, kdo to byl. Byl to dobrý člověk, učitel, ředitel naší školy a vynikající šachista. Svůj volný čas věnoval především mládeži, dětem a nedíval se zdali krátce nebo opravdu na čas. Celý svůj život věnoval šachu. A proto také dneska vzpomínka, naše setkání, utkání, přebor patří jemu, který před 20 lety odešel z našich hrad. Protože vychoval své nástupce, dovolte mi, abych vám představil pana Čapouna, hlavního rozhodčího dnešní soutěže. Čili v jakémkoliv problému se obracíte na mě. Dovolte mi, abych ještě také představil mezi námi, nebo přivítal i syna ředitele Bohumila Nekuly, hlavního organizátora a ředitele turnaje Richarda Nekulu. Richarde, syn, učitel. Nekoná se, ale určitě za vámi přijde. A pokud byste měli ještě další nějaké problémy, paní Větřičková, paní Vrba, slečna Vrbová, pardon, z domu dětí jsou vám k dispozici. Tak a teď už já přestávám. Předávám slovo hlavnímu rozhodčímu, ale dámy mají přednost, já se omlouvám. Takže já bych vám ráda řekla takové ty praktické věci. Vítat už vás nebudu, protože pan ředitel Molík to za mě všechno udělal. Takže já bych vám spíš řekla, jak to tady bude asi tak vypadat organizačně. Budova je maličká a sešlo se nás tady poměrně dost, takže bude třeba, abyste byli trošičku v sobě ohleduplní. V každé místnosti je několik odpadkových košů, i na chodbách jsou, takže věřím, že nikdo z vás nebude odhazovat papírky jen tak, kde ho napadne, ale tam, kam patří. Venku je nádherné počasí, takže ti z vás, kteří nebudou zrovna hrát, můžou využít i zahradu okolo domu dětí. Jsou tam průlesky, lavičky, takže tam můžete klidně relaxovat mezi zápasy. Nahoře potom je otevřená klubovna, kde se můžete občerstvovat. A v kuchyni víte dobře, že vždycky chystám pro vás občerstvení. Chtěla bych upozornit pedagogický doprovod, že po slavnostním zahájení už si můžou vyzvednout kávu nebo kdo bude mít žízeň. Pro děti první občerstvení bude až o 10:30. Ano, to dostanete takový jako malý oběd, i dalo by se říct. Dostali jste všichni stravenky, takže nestraťte je. U okýnka mi předložíte stravenku a na tu dostanete pití, párek a rohlíky.
Jo? Jinak jsem vám chtěla popřát hodně štěstí a budu vám držet palce a hlavně holkám, protože šachist tak je málo a já je tady vždycky strašně ráda vidím. Takže hodně říkám. Nyní se ujímá slova hlavně rozhodčí pan Pavel. Takže i já vás srdečně vítám jako rozhodčí tohoto turnaje. Paní Věcička mi zabrala trošku vítr z plachy tím, že se chtěl přivítat zvláště děvčatám, takže to činím i tak, takže se trošičku opakují. A přejdeme rovnou k našim záležitostem, k našim pravidlům, k našim řádům. Protože je za 8:30 a 8:30 bychom rádi začali, takže to vezmu trošku tak, jak se říká, šmahem. Takže tím spíš, na co byste se chtěli zeptat, tak učiníte až vás k tomu výzvu. Takže to základní. Rozpis švýcarským systémem na 7 kol. Losovat budeme počítačem. Partie budeme vždycky zahajovat najednou na můj pokyn. Výsledky budete odevzdávat tím způsobem, že výsledek mi nahlásí ten, kdo vyhraje. V případě remízy mi to nahlásí bílý. Chtěl bych vás požádat o dvě takové věci. Za první, abyste nastupovali včas k partiím a nemuseli jsme vás dlouho volat k těm partiím, protože zdržujete sami sebe a vím, že jsou tady třeba znojímáci, kteří jsou chytnou 12.50 vlak, takže i ve vašem vlastním zájmu, protože další vlak máme další půl čtvrté. A druhá věc je ta, jak už tady bylo řečeno, je to místnost malá, je vás tady 36, takže po skončení partie ne doporučuji, ale nařizuji. Jestliže tady budete mít takový tendence jako bavení, odejít na zahradu a tam se vyblbníte, jak chcete. Hlavně si něco neudělejte. Ano? Takže skončíte partii, postavíte figury do základního postavení, dáte zpátky hodiny na 3/4 a radši odejdete se, jak říkám, vyblbnout. Ano? K vlastním pravidlům. Víte dobře, protože většina z vás hraje, byť třeba okresní přebor nebo nevím, jaký ty soutěže mládeže. Jsou nové pravidla od července loňského roku, takže nějaké takové základní odlišnosti. Chtěl bych vás upozornit, že hodiny mačká ta ruka, která provádí tah. Neexistuje mít na hodinách trvalé ruku. To už bylo i předtím, takže opakuji. Další věc, na kterou upozorňuji, nechci vidět, že někdo bude mlátit do hodin. Víte, že dneska v nových pravidlech, na to pamatují i řády a nové pravidla, žádný mlácení do hodin a upozorňuji, kdo tohleto bude provádět, tak ho třeba i vyloučí z turnaje. Bez jakýchkoliv skrupulí, bez jakýchkoliv jako toho, že bych se zarděl nebo tak. A může to být kdokoliv, může to být hráč výkonnostní, může to být hráč, který tady je tady třeba dneska, když to hodně přežiju po první. Ano? Hodiny jsou drahá záležitost, dneska hodiny stojí přes 8 na 900. To není žádná laciná záležitost. A myslím si, že to nehrajete na takový vysoký úrovni, abyste do toho museli bušit. Říkám to i kvalitním hráčům, říkám to i vám. Dále. Hodiny zůstanou tak, jak jsou položeny teď. Žádný hýbání s nima nebude. Chci vás poprosit o jednu věc, a sice jsou tady takový ty malinký stolečky, pohybujte se opatrně, protože je to vratky, ať se tady zbývše nepomlátí. Viděl jsem, že tady se pohybujete někdo s ruksakama na zádech, prosím vás, pěkně radši si to někde položte na zem, to vám nikdo nezebere tady, protože tím, jak máte ruksaky na zádech, zase toho místa potřebujete víc okolo sebe, bouráte tím, takže pozor na to. Chtěl bych podotknout jednu důležitou věc, a sice, že na spadnutý prapore smí upozornit kdokoliv z vás. Ano? Kdokoliv smí upozornit na spadlý praporek. Samozřejmě, že nechci hovořit o tom, že dotčeno taženo, dotčeno bráno, to si myslím, že není jako už potřeba. Ohledně pravidel. Nikdo nic, takže vážení. Já donesu teď rozhlasování 8:30, už se nikde moc nerozcházejte, bude to zase na dvou místech to losování, doufám. Možná by bylo v první kole, bych vám přečetl. A nechci slyšet žádný velký vykládání, ano.
ať nerušíte sebe a ostatní. Takže to my si budeme pomínat, vážení, zapomněl jsem vám komu říct, dětská, poslouchejte. Jdete vlak nebo ne, váš problém, ano? Je to jedna z vašich povinností, kterou musíte během turné dělat, že budete vyplňovat kartičky. Napíšete si do, třeba teď momentálně do prvního kola, si napíšete ne jméno soupeře, ale prosím vás číslo soupeře hlavně. Ano? Je to proto, kdyby z jakéhokoliv důvodu přestal fungovat počítač, ať ten turnaj můžeme dolosovat ručně. Takže napíšete číslo svého soupeře, napíšete si do kolonky barva, svoji barvu, s jakou hrajete, to znamená, mám černý, napíšu písmenko Č, mám bílé, napíšu písmenko B, ano. Máte výsledek, další kolonku, tam se napíše tak, jak budete v té partii hrát. A vedle je výsledek celkem, tam zase budete psát, když to bude třeba po třetím kole, že máte, teď jste vyhráli, celkově máte 2 body, ano. A do kolonky poznámka napíšete číslo stolu, na kterém hrajete. A tak mi to taky budete hlásit. Přijdete a řeknete, na stole číslo, vymyslím si třeba 8, vyhrá bílý. Mně to stačí, ano? Máte stoly očíslovaný, takže problém být neměl. Kontumuju partii. Ano? Má někdo ještě nějaký dotazy? Nemáte. Zkontrolujte hodiny a hrací materiál. Černý pouští hodiny teď.
prosím. Ještě se nedají. Vedoucí, všechno máme konec. Končí i dnešní den. Memoriál Bohumila Nekulis, okresní přebor šachu. Končí za krásného počasí a je jedna věc, na které jsme se snad všichni zhodli. Dneska vám všem mohu s upřímným srdcem poděkovat za vzornou bázeň. Byli jste výteční. Dokonce výborný. A z toho mám radost. Protože už dnes se vlastně těšíme na příští rok, na nové setkání, na nový boj. Než předejdeme vyhlášení výsledků po blahopřání vítězů, dovolte mi, abych vám všem poděkoval za vaši účast. Vedoucím, že našli chvilku a přijeli s vámi. A věřím, že doopravdy i v dalších letech, nejenom na tomhle turnaji, ale i v jiných soutěžích se uvidíme. A nyní předávám slovo hlavnímu rozhodčímu. Ano. Takže mi dovolte, abych udělal závěr tohoto našeho dnešního turnaje. Jednak turnaj memoriálu Bohuslava Nekuly a také vyhodnotil okresní přebor žáků, protože víte, že tento turnaj měl statut okresního přeboru. Nejprve však mi dovolte, abych vás seznámil s kategoriemi, které vyhodnocovali pořadatelé, jako takové vedlejší pohodnocení. Začneme nejmladší účastníky turnaje našeho. Stali se jimi Jakub Holík a Luboš Tuna. Příště nejsi nejmladší třeba, ale vyhraješ. Další cenu, kterou udělují pořadatelé, jsou třem hráčům a hráčkám. Je to cena útěchy, kterou získává Marta Tunová, Kamenický Zdeněk a Beneš František. Prosím, že je vše. Blahopřeji.
Tak a nyní bych vyhlásil okresní přeborníky pro letošní rok v jednotlivých kategoriích. Jelikož tady máme i dívky, tak začneme dívkama. V kategorii dívky do 11 roku Lucie Tesařová. V kategorii dívky do 13 let Marta Tunová. V kategorii hoší do 9 let Martin Procházka. To nevadí, Kasparu. V kategorii hoší do 11 roku Tomáš Postrhou. V kategorii hoší do 13 let Martin Kamenický. A v kategorii hoší do 15 let Jan Dočekal. U této kategorii bych se na chvíličku pozastavil, protože je to vlastně taková nejsilnější kategorie a hlavně jsou to hráči, s kterými se dnes vidíme naposled, protože jim je 15 roku a příští rok už hráte s ním. Tak a nyní bych vyhlásil pořadí turnaje. Na místě 7. Petr Šimík, Sladovna Hodonice. Na místě 6. Michal Nečas, Dede Náměš. Na místě 5. Miroslav Vlach, PSK Dedema Znojmo. Na místě 4. Luboš Michálek, Sladovna Hodonice. Tak a to jsou stupinky bronzové. Na 3. místě Jan Dočekal, PSK Dynamo Znojmo. Na místě 2. David Kaňovský, ZD Náměš. No a nyní přichází to hlavní na místě 1. Miroslav Horák, vedem náměš. Ještě požádám s těmi poháry, aby se sem přišli nechat zvětšnit, jo? A ještě tím předávám první pohár, takže tady musí někdo objevit. Pojďte se tady ukázat s těmi poháry,